kvalita ne, že je to skutečná retro kvalita a není to jenom rádoby napodobenina. Není to jenom rádoby vymrdávání retro kvality. Je to skutečné mírumilovné oplodňování retro kvality. Pořek bude výborný. Tak? A už mi nic do toho mikrofonu nekyče, jo? Všechno, následuje kultura a sport. Tak se podívejte a pak pěkný večer. Zítra se na vás oba těší, na shledanou. Já jsem se tady jednou napila a strala jsem pět. Jo. Tak se to až... To si neumíte představit, no. To bylo... Prostě, no, prostě, já jsem mrtvý. Prdele, požu! Pro 14 dní! Víš, co ze mě bylo?